Ahoj, tohle jsou Homer X Dom News. Takže Dom, ty vole, já se to už tady zabudl za týče. Jo, jsem byl pryč. Čus, čus, Homer. Sorry, mate. Vyspovídal Post Malona, vytáhl na něj klasický píčoviny, který si ani skoro Post Malone sám nepamatoval. Who are you? My name is Oscar Richard Post, aka Post Malone. Post Malone, welcome to Toronto, Ontario, Canada. Hey, thanks for having me. Right off the bat, Post, I have a gift for you. Kepta se objevil v reklame pre Rolls Royce, no někdo z této automobilky mu odporučí, aby si vypočul svoju pesničku It Ain't Safe, protože tam nemal zapnutý pás. Toto video bylo vymazané z YouTube, ale on dal na Twitter aspoň toto. Je tady další den, to znamená další adventní video od Love Magazine, tentokrát s Gigi Hadid. I'm Gigi Hadid. Today is freeform day. V Miami se začaly objevovat plakáty odkazující na Yeezy Season 6. Big Sean a Metro Boomin mají společný rozhovor, jakože vyspovídají sami sebe navzájem, ale bylo to hlavně kvůli tomu, že ten novinář, který měl víc ten rozhovor, měl spožděný let. Ale i tak je to cool. Fuck this shit, I interview you, bro. You ain't got no questions. Come on, man, we made the album, I got all the questions. What you talking about? Come on, no, for real. We gonna do this shit. P.A.T. posiela vlog zo života a vysvětluje tam aj například, čo znamená trojka v slove triu. Musíš byť trikrát tak unavený z toho, čo robíš ako ostatní. Čiže u. Naked Bananas porovnávají situace v dlouhodobém a v novém vztahu. Jebeti, však sa ponáhľame s tými šmínkami, čo zás robíš, tak nestíhame. Karol a Lukáš sa nenechajú žiadnou ženou ovládať. Dej sú predsa joystick do piče! Nezvládajú tie stavy, zastaví sa sem. Poruší fyzikálne javy, keď zavrieš oči, vidíš pred sebou. Ej! Nová kolekce od Street Sportline s názvem Back to the Roots je online a fotil to nejakej sympatiák, ty vole. Myslím toho modela, ne toho fotografa. Lil Pampa vyhodili z hotelu, tak začal disiť ochránku. You kicking me out of the hotel for being racist and ugly, you big ugly ass, you got a big ass gut, you like 65, your tape line went back. Quavo natáčí nový klip, kde obsadil herce, který budou hrát například Joe Budna anebo DJ Academixe a přejmenovali jejich pořád Everyday Struggle na Old Rapper Struggling. I should have got my nigga Tyler, but I ain't tripping. Ultimátny koniec trendu roku 2017, teda distrackov od youtuberov, je dúfam tento od Logan Paula, kde disuje Santu. Škoda, že jeho fanúšikovia ešte na Santu veria. Why you creeping in my room? He knows when you're awake. Who invited this buffoon? Why you shaped like a balloon? Why your life be deja vu? Why your gift be so foo-foo? Why your email still Yahoo? 6ix9ine ukazuje svoje basketbalové handles, ale když jsme to viděli, tak si říkáme, měl by možná zůstat u hudby a na ten basketbalový koš se věšet jenom na fotku. The pros is out here. This nigga playing angry ball. You know the pros had to come off. You know what? A našou zamenil lyrics a povedal shout out Trippie Redd. I fuck that nigga bitch. Last Adolin cítí úzkost neboli anglicky anxiety. Voda ledová jak led, hlava bolí jako střep, ale není cesta back, tvoje předsudky jsou back, nenechnout, olíznout red. Samej dal celý svůj album k vypočutí na YouTube. Co ty o tom víš? Pověz mi, že čo ty o tom víš? Aj, čo ty o tom víš? Aj, co ty o tom víš? Aj. Ready Player One nám ukáže, jak by se možná v budoucnu mohl zvrhnout svět virtuálních her. A whole virtual universe. Wyna TV svoj najnovší track rapujú z pohľadu uteráku? Som hovoriaci uterák, ja viem, že máš tak trochu strach, no nie som eštebák, aj keď často ide zo mňa pach. Chcem byť tvoj kamarát, tak ukáž mi tvoj ananás. Meres v New School tracku flexí v SUV.
ma vlak dali cash, ha, poneš mi kundy a trip, ja chcem len bebek a zmizn, wannabej modelka príde, dostaneš do huby cheesy, cheesy. Viktor Šín a Múza posielali svoj track Zamotáno už v piatok. Viktor Šín krst albumu Jungler v Uhelne. Pracujem brzo ráno, kolik je 7 ráno, sem pro tebe čistek Santa, se nemůžu dočkat Vánoc, já se nemůžu dočkat taky, až jim přijede tágo. Bung posílá ke svojí sračce dokonce i klip. Bung gang, nigga play the game like 2K, ey, nigga round round 100 clips 2K's, ey. Bung gang, bung gang, bung gang, bung gang, bung gang. Toxikologický rozbor krvi Lil Peepa nám ukázal, že mal v krvi aspoň 10 druhov drog. Sometimes these drugs are not at the direction or prescription of a doctor or a licensed profession. They are just taking these drugs just out of recreation or they're self-medicating. V novém traileru na animovaného Spider-mana dostaneme konečně Milese Moralese a jelikož je černý i pod maskou, nosí samozřejmě Jordan jedničky. Trailer Alita Battle Angel nám ukazuje zvláštnu voľbu zmeniť oči, aby sa viac podobali na anime comics. It's not bad or good. That part's up to you. I don't mean to be rude, but am I supposed to know you? Ultrafialová barva by se měla stát barvou roku 2018, takže budoucí rok patří nám. Do Gran Turismo 7 dostaneme pár aut v prevedení o streetwear značek. And they can design their own vehicle, their livery like the ones that are behind us, or helmets and race suits. All three cars were designed by the livery editor first, and they were in each of their respective brands' aesthetic. So BAPE, they're known for their camo. So for the Mercedes-AMG GTS. Takže díky za pozornost, nezapomínej klasiku odběr, like, sdílet, děkujeme Street Sportlineu, koukni se na jejich e-shop, mají tam spoustu oblečení, spoustu bot a kdyby si po nás chtěl, aby jsme ti natočili nějakou akci nebo zapromovali tvůj projekt, napiš určitě na mail, který je tady v popisku a uvidíme se zítra. Ahoj. Cringe, ahoj. Ahoj.